Hezký den, já se jmenuji Karolína a vítám vás u dnešní lekce Zdravá záda. Budeme začínat ve stoje. Bude taková úvodní lekce na protažení, uvolnění zad, ale určitě si přidáme nějaké zpevnění jak břicha, tak páteře, abychom se jenom neprotahovali, ale i trošku posílili. Začneme ve stoje. Dejte si širší stoj, klidně může být širší než na šířku vaší pánve. Prodlužte všechny prsty do stran. Povolte a jenom zlehka přeneste váhu na prsty a na paty. Jemně přenášíme tak, abychom ty prsty ani paty nezvedali, ale abychom je jenom zatížili. Budeme postupně aktivovat chodidlo. Většinou od toho postavení se opravdu všechno odvíjí. Tím pádem, pokud nás třeba bolí za krkem, záda, tak je to možné, že bychom mohli i protáhnout chodidlo a třeba se nám to zlepší. Tak, přenášíme ještě více dopředu, více dozadu. Nebojte se toho rozsahu, když tak trošku zakýváme víceméně, ale abychom cítili aktivitu ve všech polštářcích prstů. Pojďme přidat, zvedáme paty. Vytáhneme nahoru a zvedneme špičky. Jemně dopředu, dozadu. Ještě dvakrát, tak jak vám to vyjde. Poslední jednou. Dopředu, dozadu. Srovnáme na středu. Snažíme se srovnat váhu pod palec, malíček i pod patu. Jemně pokrčte kolena, prodlužujte záda, vytáhněte se za temenem hlavy nahoru. Povolte hlavu dolů a s výdechem přetáčíme k pravému a k levému rameni. Takovou frekvencí a takovým rozsahem, jak je to pro vás příjemné, tak abychom cítili protažení vždy na té opačné straně krční páteře. Ještě jednou pravá, levá strana. A pak se zastavíme na pravé straně. Jemně přikývněte bradouši k mokrameni a s výdechem to opačné rameno otlačte od ucha dolů. Kdo by chtěl přidat na intenzitě, stejná ruka chytne temeno hlavy a s výdechem zatlačí dolů. A dýchejte, teďka by nás to krásně mělo protáhnout od ucha až k rameni. Nádech, výdech. Co nejintenzivněji dokážete, ale aby to určitě nebylo přes bolest. Přetočte pohled šikmo dopředu. Můžete se chytnout za ucho, pokud tam máme ruku, ale určitě nemusíte. Je to zase na intenzivnění toho tahu. Ruka, hlava jemně tlačí proti sobě. Dýcháme. Na té opačné levé straně by se nám tam mělo pěkně protahovat. S dalším výdechem přetáčíme nazpřed. Obě dvě ruce proplétáme za hlavou, opřeme si dlaně o temeno hlavy, povolíme ramena. Nádech, hlava koukne nahoru, zatlačíme do dlaní, rozšíříme lokty a výdech brada směrem k hrudní jamce dolů, ramena od uší. Ještě 3krát nádech nahoru, hlava do dlaní, lokty do široka a výdech vrátím zpátky. Nádech zvedám nahoru, protáhnu a výdech. Zastavíme dole lokty, zatlačíme směrem dolů. Zůstává hlava a jenom rozšířím ramena, lokty, nádech do stran a výdech šikmo dolů. Ještě jednou nádech a výdech. Naposledy nádech rozšířím. S výdechem uvolním lokty, rozplétáme ruce podél těla dolů. Přetáčíme k levému rameni a bradu šikmo zatlačte k levému rameni dolů. Pravé rameno tlačím od ucha. Kdo by chtěl přidat? Stejná ruka chytne temeno hlavy a jemně zatlačím do protivky. Hlava tlačí proti dlani a dlaň proti hlavě. Nádech, výdech, ten nám pomůže, pěkně nás prodlouží v celé délce. A my s dalším výdechem přetáčíme hlavu dopředu. I tady můžu chytnout zase až to ucho a jemně zatlačit. Nádech, výdech.
S výdechem přetáčíme na střed. Obě dvě ruce proplétáme, pokládáme na hlavu. Nádech, hlava do dlaní, pohled vzhůru. Už to známe, přesouváme se k hrudní páteře. Lokty směrem k uším dolů a krčíme lehce kolena a vykulatíme první část páteře hrudní. Nádech, pojďme nahoru. Nemusí to být velký rozsah. Otevřu hrudník, mírný zákon. Výdech, zavírám lokty a ramena do široká, povolená, lehké vykulacení v oblasti lopatek. Nádech nahoru, mírně pokrčená ty kolena. Nádech, pohled nahoru a výdech zakulatí. Pracuji už více s tou hrudní částí páteře. Nádech nahoru. Naposledy a s výdechem úplně naposledy zakulaťte záda. Nádech, vytáhnu nahoru. Zastavíme tedy, pohled dopředu a ruce vytáhneme nahoru. Dlaně směřují vzhůru. Ramena k uším a výdech a ramena od uší. Nádech, jako kdybyste ty dlaně chtěli připlácnout na strop a ramena úplně na ucho. Pozor na hlavu, teď jsem to udělala špatně záměrně, tlačím tu bradu dozadu. Nádech a výdech, ramena lopatky stahují dolů. Poslední jednou nádech. A výdech, půjdeme aktivněji rozhýbat páteř, úklon doprava a úklon doleva. Každý podle svého rozsahu. Jo, není to nějak specifické. Můžete klidně pomaloučku přenášet váhu a vždy zatlačit to opačné chodidlo. To znamená, když mám úklon do pravé strany, levé chodidlo tlačím do země. Nádech střed, výdech na opačnou stranu. Ještě jednou pravá, levá. Ty lokty klidně můžou být lehka pokrčené. Důležité je to postavení ramen. Sejdeme se všichni na pravé straně. Nádech, výdech do bočních žeber, povolená ramena. A s výdechem přesouváme až dolů do předklonu. Přetáčíme na stranu druhou a vytáhnu nahoru takové kolečko. Druhý směr to samé, levá strana úklon a přecházíme dolů do povolení hlavy rukou a pak zase obloučkem nahoru. Zastavíme, pokryčte kolena, ruce dopředu, zakulatím záda, povolím ramena. Nádech nahoru, ukážu vám z boku. Nádech klidně může být zákon, výdech kulatím záda, kračím kolena. Pracuji mezi lopatkama, nádech nahoru, otevírám a výdech dolů zavírám. Nádech ještě jednou nahoru, vytáhnu a s výdechem rozpojím ruce a povolím dozadu. Pojďme 3 velké kroužky dozadu. Nádech, lehký záklon a výdech, pouštím ty paže. Ještě nádech. A výdech do povolení, naposledy nádech. A výdech, ruce zůstávají vzadu. Opřu si o bedra, prsty směřují k jíždím, lokty k tělu, ramena naopak do široka a zatlačím dlaněmi proti a otevřu hrudník. Nádech a výdech vrátím. Půjdeme 3krát za sebou, každý podle svého rozsahu. Nádech otevírám a výdech zavírám. I své frekvence. Ty zákony jsou velmi důležité. Většinou z toho sedového zaměstnání a celkově máme samé předklony, zakulacení zad. Tím pádem každý zákon je velice důležitý. Nádech a výdech povolím. Obě dvě ruce dopředu. Přes kulatá záda pokračujte až dolů. Do takového předklonu, jaký zvládneme. Povolíme hlavu, ruce. Střídavě tedy krčíme pravé, levé koleno. Celý vršek těla se snažím povolit dolů. A my se rozhýbáme jak v bocích, tak i v koleni, v kotníku a v celé té zadní části nohou. Poslední jednou, pravé, levé. Pak pokrčíme obě dvě kolena. Chytneme se pod koleny, ruce mě drží a tentokrát zakulatím záda, břicho záda, jako kdyby nás chtělo vytáhnout nahoru. Opět vám to ukážu z boku. Co nejvíce, ruce drží, záda chtějí jít nahoru, vysoké břicho, dlouhý aktivní nádech, výdech. Dýchám si do páteře, do hrudníku, povolená hlava, povolené výrazy, ještě jednou dech. A s výdechem úplně povolím dolů, vyvěsím. Jednou nádech, výdech tady. Pak pokrčím kolena a přes kulatá záda obratnu po obratle zvedáme zpátky nahoru. Nádech paže vzhůru, protáhnu se
A výdech, uvolním ruce, ramena do široka, jednou nádech, ramena oblouček dozadu a dolů. Začneme mírným zpevňováním, vytáhneme ruce dopředu, jako kdybyste ty konečky prstů chtěli prodloužit. Pozor, abyste nevysunovali bradu ani ramena k uším, ale naopak povolte bradu dozadu, ramena od uší. Budu ukazovat z boku, možná to pro vás bude lepší. Vytáhnu konečky prstů a s výdechem jemně zatlačím. Není to velký pohyb. Pozor, není to práce v loktech. Lokty zůstávají natažené. My se snažíme rozšířit lopatky do široka. Jako kdybyste měli za zády zeď a my chceme ty lopatky rozšířit a připlásnout na tu zeď. Pojďme ještě 3krát. Výdech dozadu, nádech dopředu. Výdech, rozšířím ramena lopatky. Snažím se pracovat s těmi svaly okolo lopatek. Poslední jednou nádech, výdech. Celý rozsah pohybu dopředu a tentokrát krčím lokty. Lokty, jako kdyby chtěli zarazit do té zdi za námi. Zůstáváme v úrovni ramenou. Pozor, neděláme vystrčení hrudníku. Už máme aktivní střed těla a ty spodní žebra jsou zavřené. Takže ten pohyb je jenom v našich pažích. Nádech dopředu a výdech dozadu. Ještě 2krát nádech a výdech. Koukám dopředu, brada je zasunutá. Svaly okolo krční páteře jsou uvolněné. Poslední jednou stop. Dlaně směrem vzhůru, lokty k tělu, výdech. Nádech do široka, výdech, palce dozadu, maličky dopředu. A ty lopatky jedou směrem dolů k páteři. Zkracuji břicho, zavírám spodní boční žebra. Výdech. Představte si, že na těch dlaních máte nějaké hrnky s něčím, co máte rádi. Hrnky s kafem, s čajem, někdo s vínem. A nechcete je vylít, chcete je držet. Výdech aktivně. Poslední 3. Už bychom měli cítit ty lopatky. 2. Jeden poslední nádech a výdech. Uvolním ruce, poholíme dolů přes kulatá záda před kolem. Vyvěsím. Ruce můžou být úplně vyvěšené, anebo se dotýkají holeně, anebo stehna. Nádech, pravá paže se zvedá, kolena mám mírně pokrčená. Podívám se nahoru a ta spodní se otlačuje, buď to od země, nebo od nohy, nebo od toho stehna, jak to pro vás bude příjemné. Výdech mi vrací zpátky. Druhá strana. Nádech, vytáhnu. Pohled za konečky prstů, jako kdyby mě někdo vytahoval. Co nejvíce otlačuji od spodní ruky a výdech vrátím. Půjdeme ještě jednou. Nádech. Jo, znova opakuji, že ten rozsah vůbec není důležitý. Je tam důležité to otevření hrudníku. Výdech vrátím a nádech ještě jednou protáhnu. Výdech povolím dolů, pokrčíme kolena a dosedáme si na zem. Nohy dáváme dopředu, nohy zhruba na šířku, naši pánve, špičky budou směřovat vpřed. Chytneme se za kolena, vytáhneme hrudník, pohled dopředu, rozšířím ramena a výdech kulatím páteř, povolím dozadu. Nádech, otevřu hrudník, rozšířím ramena. A výdech. Pěkná práce zase s celou tou naší páteří, abychom se vyrolovali nahoru, otevřeli, rozšířili v hrudníku a výdech zakulatili. Nádech zvedám nahoru. Zastavím tady. Přidáme si posilování břicha, vytáhneme ruce dopředu. Povolte ramena, brada je zase zasunutá vzad. Mírný rozsah dozadu, nádech a výdech nahoru. Co je tady důležité? Nezvedám nohy, zkracuji břicho, neměly by bolet bedra, ani záda, kdekoliv. Jo, měli bychom to opravdu držet tím naším břichem. Krásně si tady můžete rozložit ten rozsah. Čím půjdete dál, to znamená, když půjdu až sem, tak to bude hodně drsný na břicho, ale určitě můžu jít jenom náznak dozadu a zase zpátky. Jo, chceme to břicho posilovat a nechceme si zbytečně ničit záda. Pojďme ještě 2krát. Nádech a výdech. Kdyby to moc bolelo, tak si chytejte ty kolena a pomáhejte si rukama. Naposledy ještě jeden bonusový a vrátím dopředu, povolím ruce, uvolním hlavu. 3krát nádech, výdech do hrudníku i do břicha. Celé to tělo vyvěste. A půjdeme samozřejmě ještě 2 varianty.
protože to břicho potřebujeme mít silné na to, aby právě ty naše bedra pěkně podržela. Zvedáme nahoru. Ruce na stehna. Pojďme, budu hodná ze startu. Levá ruka drží levé koleno, pravá ruka je na pravém stehně. Pojďme více dozadu. Aktivujeme si to břicho, povolíme ramena. A výdech. Pravá ruka zatlačí do toho pravého stehna. Nádech povolím a výdech zase zaberu. Ta druhá ruka může pomáhat, ale nemusí. Jo, může být vytažená vpředu. Nechám na vás, co si vyberete. Kdybyste necítili vůbec břicho a byla by to těžká pohoda, tak ta noha se může zvednout a může to být brutální. Nádech, výdech. Pokud to dělám správně, ještě dvakrát. Ruka tlačí do té nohy co největší silou a noha se ani nehne. Dech. Povolím dolů. Srovnáme se na střed. Nádech, otevřu hrudník, otevřu i kolena. Prsty směřujeme dopředu a podívám se vzhůru, rozšíříme si ty kyčle. Také perfektní na tu práci s bederní páteří. S výdechem zakulatím záda. Kdekoliv se chytám a můžu přenést váhu i dopředu a povolit ramena. S nádechem zvedáme nahoru, ještě tady máme tu druhou nohu. Levá ruka na levé stehno, pravá ruka na pravé koleno. Snížíme dolů. Krátké břicho, zavřená boční žebra, povolená ramena, brada vzadu. Výdech, aktivní tlak, levá ruka, levé stehno, nohy se ani nehnou, nádech. A výdech. Klidně ta stojná ruka, co drží, tak ta může pomáhat. Nemusí pomáhat, může být vytažená. Výdech zaberu. Kdo by chtěl přidat, zvedne si tu nohu a tlačí ruku vší silou. Nádech a výdech, úsměv na tváři, povolená ramena. Dýchejte. Doufám, že vám to dělá radost jako mě. Výdech. Poslední jeden. Nádech. A výdech. Obě dvě nohy. Dolů, poholte si. Paže, ramena. Tak, druhou část máme za sebou, do třetice na to břicho. Zvedáme se nahoru. Ruce ještě pokládejte za pánev, prsty směřící dopředu, ramena do široka. Nádech, otevřu hrudník. Výdech, zavírám pohled na pupík. Nádech, tlačím do dlaně, rozšířím klíční kosti. Opět práce s celou naší páteří. Nádech. A výdech. Poslední jeden nádech. A výdech. Pokud už cítíte ty záda, že už jsou zatížení, tak už vynechejte. Dejte si jenom ruce na kolena a pracujte si tady s tím otevíráním, zavíráním. Pokud byste ještě chtěli trošku posílit ten střed těla, tak dáme obě dvě dlaně na stehna a výdech zatlačíme. Ukážu vám to z boku. Výdech, tlak. Nádech, trošku uberu. Jako kdybyste si ty svaly, tady ty stehna, chtěli takhle přesunout přes ty naše kolena. Výdech, silné paže. Nádech. Ještě dvakrát. Samozřejmě nabízí se varianta, ale to už je dost těžké. Určitě nemusím. Poslední jednou na závěr. Výdech. Nádech, chytám kolena, zvedám se nahoru. Kulatím páteř a povolím. Krásně jste to zvládli. Posunujte se do začátku podložky a přes kulatá záda přecházíme do lehu na záda. Rozšíříme ramena, lopatky. Nohy máme pokrčené, ruce podél těla. Nádech a s výdechem zatlačte dolů bedra. Vyložně ten spodek páteře, nádech, odlepte od podložky a výdech silou zatlačte. I tady zlehka pracuje břicho. Chceme tam najít právě to zatlačení bederní páteře. Krásně se nám tam přelepí celá záda. Pokud byste měli tendenci se koukat takhle všechno nahoru, zasuňte si bradu, anebo si dejte pod hlavu nějaký polštářek, aby ta krční páteř byla v prodloužení. Stále pracuji s bedry a odlepuju si je od podložky a výdech zase povoluji zpátky dolů. Pojďme naposledy. Nádech a výdech. Bedra zůstanou v podložce, vytáhnu paže vzhůru. Nádech, odlepím ramena, lopatky. A výdech je přilepím ještě šířeji dolů do podložky. Nádech. Jako kdybyste
si ten obtisk vaší páteře chtěli udělat co největší. To je jako kdyby se ty naše záda chtěly rozšířit. Je to podobná část, jak jsme dělali nahoře, v tom stoji. Také jsme chtěli přilepovat ty lopatky na zeď, tak teď chceme do podložky. Výdech. Jednou naposledy nádech a výdech zastavím. Půjdeme nůžky, jedna ruka dopředu, druhá dozadu, ne plným rozsahem. Jenom do půlky. Pokud jdeme plným rozsahem, tak mě tady povolí, odlepí se ta lopatka. Chceme jenom náznak a vrátím. Lopatky mám v podložce. Bedra mám také v podložce. Nezapomněli jsme na to, dýchejte. Střídavá, pravá, levá. Kdo by si chtěl přidat, tak si zvedne nohy. Bedra v podložce, musí si zapojit hodně břicho. Lopatky také. Velice aktivní. Pojďme ještě dvakrát. Už se blížíme do finále. Poslední jednou. Zastavím, chytnu kolena, pokrčím kolena, otevřu si od sebe a jenom se pohoupu ze strany na stranu do příjemného uvolnění beder a kyčlí. Ještě dvakrát doprava, doleva, aby to bylo co nejpříjemnější. Zastavíme, přitáhneme si jenom pravé koleno, levou nohu povolíme, přitáhneme si, co nejblíž to půjde. S dalším výdechem kotník pokládáme na stehno a ruce podél těla. Koleno otevíráme od sebe a nádech přitáhneme k sobě. Ostatní části těla se nehnou, to znamená neuhnu takhle tím zadkem, ani se mě nezvedne pánev na té druhé straně. Koleno, nádech k sobě a výdech od sebe. Ještě dvakrát. Zatlačím, otevřu. Nádech vrátím. Poslední jeden. Zůstanu v tom otevření. Klidně zůstaňte tady a bude to v pohodě. A nebo zvednu si nohy a jemně ten kotník přitáhnu aktivitou té spodní nohy. Výdech. Perfektně by nás to mělo protáhnout tady na té zadní straně. Ještě dvakrát. Poslední jednou. Zastavím, vrátím nohu dolů a přesouváme se na opačné strany do rotace. To chodidlo může se povolit úplně na zem a hlava půl oblouček na stranu druhou. Důležitá věc, obě dvě ramena lopatky jsou přilepené k zemi. Ta noha může být jenom náznakem. No určitě tam není potřeba tlačit se nějak na sílu. Nádech, výdech. Tohle je povolené, my jsme spokojení, měla by to být relaxační pozice. Nádech mi vrátí zpátky. Vystřídáme nohy. Přitáhneme si druhé koleno, si to levé a můžeme trošku pohoupat, přiblížit, kdo by chtěl zakroužit. To nechám vždycky na vás, co je pro vás tady příjemné. A s výdechem kotník na koleno, ruce podél těla, zavíráme, přitahujeme koleno a výdech otevíráme. Nezvedá se mě zadek, bedra, lehonce tlačím do podložky. Dýchám si a je tam nádherná práce s celým tím kyčelním kloubem. Možná budeme cítit, jak ten kyčelní kloub je trošku neohebný, zase to souvisí s tou bederní páteří, proto to děláme. Že tam je to všechno tak krásně propojené, že dost často je tam všechno i za tuhle. Výdech. Poslední jednou nádech. A výdech. Zastavíme tady. Zatlačte koleno, kotník. Buď to zůstávám tady, dýchám, anebo tu spodní nohu zvednu. A podle sebe, podle toho svého rozsahu tahu, se tady reguluji napětí. Můžu zůstat na místě a dýchat. Můžu se pohoupat dopředu, dozadu. Jak uznáte za vhodné. Poslední jeden. Vrátím nohu zpátky a s výdechem pouštím do rotace, tak abychom měli nohy buď to náznakem, nebo úplně povoleny a hlavu přetáčím do strany opačné. Obě dvě ramena, lopatky od uší dolů. Nádech, výdech.
Přitáčíme na střed. Obě dvě nohy na šířku pánve. Nádech, zvedám pánev nahoru a výdech, obratl po obratli. Povolujte dolů. Nádech nahoru. A výdech, obratl po obratli. Já to dělám hodně rychle, ale klidně si dejte více na čas. Zvednu nahoru a pak pouštím krásně na pěknou masáž celé délky naší páteře. Poslední jednou. Výdech. Nádech, natáhnu nohy, natáhnu ruce. Vytáhněte se za rukama, za nohama do dály a výdech, pouštím, povolím. Vytáhněte pravou ruku a levou nohu a výdech, pouštím. Nádech, naopak. Protáhnu protilehlou ruku, nohu a výdech, povolím. A ještě jednou pravá ruka, levá noha, nádech, výdech, to pustím a pak levá ruka, pravá noha, výdech, pustím. Pokrčte kolena, přitáhněte si kolena, zakružte každým kolenem zvlášť. Spojíme nohy dohromady. Pohoupáme se doprava, doleva na procvičení páteře. Pak dopředu, dozadu. S dalším výdechem přes bok přetáčíme a zvedáme se nahoru. Přejdeme do jakéhokoliv pohodlného sedu. Můžou tady být nohy od sebe, skřížený sed na patách. Jenom se vytáhněte nahoru. Prodlužte záda a s výdechem přetáčíme do pravé strany rotace. Levá ruka se chytne kdekoliv na stehně. My se vytáhneme nahoru, rozšíříme ramena a podívám se za ramenem. Prodýchám to tam. Nádech, zvedám ruce nahoru, prodloužím se a výdech přitáčím na druhou stranu. Nádech, výdech. Otevírám se za zadním ramenem, ale neznamená to, že mě povolí i to přední. Po to přední rameno otevírám zase do jeho strany. Vrátím zpátky obě dvě ruce na kolena, i když máme ty nohy od sebe, je to stejný princip. A pojďme jenom přesunout váhu pravé noze a půl oblouček k tomu levé. Ještě vystřídám. 3krát. Jedna strana a druhá. Je tady pěkné promasírování celé té páteře. Ten pohyb, co je pro vás teďka příjemný, je ten pravý. Vyzkoušejte si klidně i půl oblouček dozadu, přidání ramen, hlavy, cokoliv, co se vám zdá příjemné. Pak se sejdeme všichni na středu, prodloužíme záda. Vytáhneme ruce do dálky, prsty nasměrujte dozadu na protažení zápěstí, povolte ramena, pohled vzhůru, nádech a výdech, povolím ruce dopředu, jako kdyby tam byla zeď a do té zdi zatlačím. Nádech, vytáhnu ruce nahoru, prodloužím záda a s výdechem půl oblouček dozadu, ramena do široka, dozadu dolů. Nechám si do uvolnění ramen, napětí v oblasti krční páteře, ještě trošku rozvolním, povolím si ruce, ramena stisknou dolů, brada se zasune dozadu. My prodloužíme záda, zhluboka se nadechneme a zhluboka vydechneme, povolíme, ještě jednou nádech a výdech, povolíme. Já vám moc děkuji za dnešní cvičení, věřím, že jsme se společně protáhli, hodně jsme i toho posílili, tak by všechno mělo fungovat, vše by mělo být správně nastavené, tak doufám a přeji vám, aby vám to co nejvíce a nejdéle vydrželo. Mějte se hezky, děkuju.